Čaute, hezký nový den, vítám vás u mého nového videa, vítám všechny tradery, vítám všechny gamblery a vítám všechny, kteří přišli jenom zjistit, co to za blázna se dělo u Investocky na kanále. Dnešní téma bude iniciační versus responsivní aktivita. Předpokládám, že už jste se s tím tématem setkali, není to vlastně nic jiného, než že iniciační aktivita je agresivní vstup na trh, že něco inicializujete aktivně versus responsivní aktivita je odpovědní pasivní. To znamená agresivní aktivita, agresivní nákupy a prodeje versus pasivní nákupy a prodeje. Ještě než se pustím do videa, poprosím vás o jednu věc, jestli se vám tyhle videa opravdu aspoň trošku líbí, jestli jsou pro vás nějakým přínosem, zkuste si teď prosím vás to video pauznout a napište mi prosím dolů do komentáře, o které této aktivitě si myslíte, že má pro nás větší váhu, je lepší, je silnější a proč. Jo, za předpokladu, že už jste si tady jako nepřečetli úplně, co mám přichystáno, tak zkuste nepodvádět, bude to zajímavé, budu fakt rád za každou jako interakci a můžeme se teda vrhnout na to. Jak už jsem řekl, tak iniciační aktivita je vlastně aktivita agresivních objednávek neboli market buy, market sell. Ta iniciační aktivita může být v podstatě ve dvou případech, ve dvou typech. Ta první může být ve value array. Díváte se na footprint, když footprint nepoužíváte, tak je to blbý, tak se díváte jenom na price action a vidíte, že v denní range ve value array najednou prostě vidíte jako v obrovskou svíčku. Třeba budeme se bavit o longové pozici, takže modrou longovou svíci. A nebo vidíte iniciační aktivitu jako nějaký strukturální breakout. To znamená, že máte denní range nebo jakoukoliv jinou range týdenní a najednou ten trh velmi rapidně z té range vyráží. Tomu říkáme strukturální breakout. Teď je velmi důležité, abyste pochopili hned na začátku, co tyhle ty dvě věci vlastně z principu znamenají. Pokud máte nějakou iniciační aktivitu ve value array, velmi často se stává, že je to v podstatě pouze zavírání starých pozic. Abych vám to ukázal přesně, jak to myslím, tak si představte, že máte nějakou range. Máte nějakou range, která se někde takhle nějak vyvíjela a tady v tom místě, řekněme zde, vstoupilo v té rotaci hrozně moc shortů. Jo, a tady máte denní high a tady máte aktuální denní low. A tady bylo hrozně moc shortů. A teď ty shorty opravdu způsobily to, že tu cenu přetlačili někde tady. A teď se stane to, že ta cena se vrátí k těm místům, kde, podle order flow to krásně poznáte, vrátí se k těm místům, kde ty shorty byly, začne tu rotovat a najednou udělá tohle. A vy vidíte tady velkou pozitivní svíci. A můžete si říct, super, tohleto je vlastně iniciační pohyb, jdeme long. Někde se tady pozicujete v těchto místech a už si malujete ten krásný scénář, že prorazíte denní high a půjdete do nebe. Asi to známe všichni. Ten problém s tímhletím scénářem, když máte iniciační pohyb právě ve value array, je právě ten, že velmi často je to pouze zavření těch shortů, které se otevřely dřív. Velmi efektně to prostě je vidět na order flow.
V praxi to znamená, že v podstatě ve většině případů ten trh u denní high, kousek nad denní high, jak se říká, vykopne denní high, ztrácí to momentum, protože jsou to pouze zavřené staré shorty a my jsme pořád v denní range, což v podstatě znamená korekci zpátky, nepředvídatelný pohyb. Ten trh se velmi často vrací zpátky tady do těch míst, jo, a zase rotuje a žije si vlastním životem. Takže to je pouze zdánlivá iniciační aktivita. Jakýkoliv zdánlivý jako break nebo velká svíčka longová ve value array jsou často jenom zavírané shorty. Samozřejmě, když nemáte order flow, těžko se vám to bude poznávat, to je jasný. Naproti tomu můžeme mít iniciační aktivitu jako nějaký strukturální breakout. A to už je změna úplně jako hry, protože když máte iniciační aktivitu a máte strukturální breakout, tak máte aktivní vstup nových kupců nebo prodejců. Bavíme se o longu, budeme se teda bavit o kupcích. Protože ta informace je taková, že v tuhletu chvíli, a je úplně jedno z jakého důvodu, protože to se nikdy nedozvíte, prostě vidíte, že na trh vstoupily nové prachy, jsou tu noví kupci a ti zapříčinili to, že breakujeme denní high a máme novou likviditu na tom trhu. Ty nové agresivní iniciační market objednávky jsou nová likvidita na trhu, nové prachy na tom trhu. A to znamená, že v podstatě v tuhle chvíli se změnila ta hra, která se doteďka hrála, protože do toho trhu se dostaly nové pozice, které měly navíc dost síly na to, aby velmi výrazně při tom strukturálním breakoutu hnuli s tím trhem. Jo. A to má naprosto logický předpoklad. A ještě vám to ukážu, jak to myslím. Jo, že strukturální breakout vlastně není nic jiného, než že častokrát ten trh vlastně neudělá nic jiného, než že udělá tohle. On tady ztratí momentum, tady si žije a potom třeba jako přijde ten breakout v té denní high. Jo, tohle je strukturální breakout a tady vy vlastně na footprintu už potom samozřejmě musíte sledovat, jak silná je ta iniciační aktivita a tak dále a tak dále. Ale to není tématem dnešního videa. Nicméně, ten naprosto logický předpoklad je tu v tom, že ať už ty velké prachy, ty nové prachy, které tam doteďka nebyly, jako vstoupily na ten trh, tak z nějakého důvodu tu cenu považovali za velmi atraktivní pro nákup. A tím pádem je tu úplně logický předpoklad, že když se ta cena vrátí k těm původním místům, kde nastala ta iniciační aktivita, tak prostě se dá logicky předpokládat, že budou chtít všechny ty další kontrakty, které se tam budou prodávat, jako skoupit. Jo? Z toho naprosto logicky jako vyplývá, že čím silnější a větší je ten iniciativní pohyb, no tak tím je logicky potom jako silnější ta nákupní aktivita i potom pasivní, protože přichází na trh iniciační pohyb, který máme zde, a potom samozřejmě někde tady ten trh narazí na nějaké responsivní prodejce, jsou tam nějaké limitní pasivní objednávky. No a teďka dochází k pullbacku. Co ten pullback vlastně je? No v praxi to je vlastně to, že někteří ti kupci tady se v podstatě leknou, řeknou si, dobrý, prostě jsem to asi neodhadl, tak to prostě prodám. Jo, a teďka ty prodeje těch, kteří si řeknou, dále nepůjdeme, tak způsobí to, že ta cena se dostane do míst, kde prostě byla ta iniciační aktivita. Jo. A tady po iniciační aktivitě, která byla zde, už přichází responsivní aktivita. Ale responsivní aktivita, pasivní nákupy těch iniciačních kupců. To znamená, že vy máte nejdřív iniciativu, něco rozjedu, dám tomu dynamiku, momentum, protože to z nějakého důvodu považuji za lákavé.
No a když mi ten trh, ti jiní, ti pozdější kupci, kteří se najednou leknou, že to tady trošičku jde proti ním a začnou ty svý longy jako odprodávat, no tak já tady na těch úrovních prostě samozřejmě s těmi svými limitními pasivními objednávkami budu čekat, abych to skoupil. A ve chvíli, kdy vlastně všichni ti longaři, kteří si řeknou, OK, asi jdeme jako zpátky a odprodají ty své pozice, no tak když dojdou prodejci, tak co ten trh udělá? Z logiky věci, když dojdou prodejci. No půjde nahoru, že jo? Jako nikam jinam nemůže jít. Když tu dojdou prodejci, tak ten trh jako nemůže jít nikam jinam než nahoru. Jo. A velmi často se potom ještě stává, že samozřejmě přidají se noví kupci, jo, tyhle ty shorty vlastně způsobí na tou denní high, že se tomu trhu dá momentum a všechny tyhle ty další věci. Takže když se díváme na ten model, iniciační aktivita a potom pasivní, tak to je to, co my chceme vidět na tom trhu. Jo, my chceme vidět iniciativu a potom vlastně dojdou prodejci, no a když dojdou prodejci v těch místech, kde jsme měli tu iniciační aktivitu, no tak vlastně nemáme nic jiného než absorpci, jo, a potom ten trh prostě už jde nahoru. Z logiky věci, z logiky základního principu aukce. Pak tu máme responsivní aktivitu neboli pasivní. To znamená, je to pasivní vstup kupců anebo prodejců, taky se tomu prostě jednoduše říká absorpce. Jo? Už teďka víte, že existuje minimálně jeden typ absorpce a to je absorpce po iniciační aktivitě, kterou jsme si teďka vysvětlovali. Ale potom může být i protitrendová countertrend absorpce. Problém s tou countertrend absorpcí je, že my velmi těžko můžeme jako definovat, kdo vlastně za těma limitama stojí, protože je to nějaký poskytovatel likvidity, jo, obecně řečeno. A teďka kdo může být poskytovatel likvidity? Jo, může to být nějaký market maker, který je prostě na trhu od toho, aby prostě dělal protistranu. Ten poskytovatel ty likvidity, těch pasivních orderů, které vlastně jako absorbují teďka ten prodejní tlak, tak to může to být jenom realizace zisku. A nebo to prostě klidně může být objednávka banky, ale když se řekne objednávka banky, tak lidi jsou dneska jako zblblí tím, že se prostě všude na YouTube i po kurzech jako prostě lidem tlačí do hlavy ty věci, že když někde kupuje banka, tak to je super a ty chceš jít s tou bankou, jo. Ale ta realita je jako úplně jiná, protože ta banka vůbec nemusí mít jako spekulativní pozici. Ta objednávka té banky nemusí být té banky, jo. Vlastně ta banka to může jenom zprostředkovávat nějakému svému klientovi. Jo. Takže ze všech těch tří vlastně věcí, kde vy vidíte tu absorpci, tu countertrend absorpci, tak to nemusí být absolutně vůbec jako spekulativní nákupy s tím, že je ta cena pro vás lákavá ve smyslu nějaký spekulace. Jo? To znamená, že ten vstup na téhleté absorpci v countertrendu je jako rizikový. Vždycky je z logiky věci a z toho, co jsem tu řekl, rizikový. Protože ta situace je celkově nastavena proti nám. Proč? Protože si představte, a ono to samozřejmě přirozeně souvisí i s tím, co jsem vlastně ukazoval u toho iniciačního pohybu, jo? Že máte nějaký pohyb dolů. Máte pohyb dolů. A teďka vidíte tady, že na těchto místech prostě probíhá absorpce. Jo? A opravdu se tady v těch místech jako absorbují nějaký shorty. Jo. A vy si řeknete, super, tady je absorpce, prostě, jo, mám tu supportní zónu, což pořád může být validní myšlenka. Jo, a řeknete si, OK, takže
Já předpokládám v tom případě, že když jsem tady na supportu, mám tu absorpci, no tak prostě půjdeme a otočíme to celý. Protože už jste asi mnohokrát jako slyšeli, že velcí hráči mají údajně jako vstupovat pouze jako za limity, jo, což je prostě blbost, jako není to tak, jo, můžou a častokrát tak vstupují, ale musíte si uvědomit, že prostě to častokrát právě není jako spekulativní jako pozice s nějakou extra jako velkou objednávkou, která by měla jako hnout trhem. Prostě tak, jak jsem říkal v tom předchozím slajdu, je tam nějaký tvůrce trhu, market maker, realizují se tam zisky z toho pohybu a je tam objednávka banky. Jo. A ten problém s tou countertrend absorpcí je ten, že i když by se tady v tom místě, například, dám fakt jako příklad, jo, 500 shortů zavřel, jako bylo chyceno 500 shortů a budou to blbé prachy, tak těch 500 shortů ve chvíli, kdy si to jako uvědomí, že jsou blbě, tak se udělají. No tak postupně z logiky věci tu svoji pozici zavřou. Jo, a protože hlava nám funguje plus minus všem stejně, tak je velmi pravděpodobné, že to zavírání těch pozic proběhne plus minus na jako totožných úrovních. Jo, to znamená, že tady přijde prostě jo, těch 500 shortů, co se tady chytlo, tak tady postupně se těch 500 shortů odprodá. Jo. Jenomže problém je v tom, že vy když jedete countertrend absorpci, tak častokrát se stane to, že ten blbý retail tady, nebo ani to nemusí být jako blbý retail, jo, ale prostě jsou to obchodníci, kteří věřili tomu, že ta cena tady ještě půjde. A když se to nepotvrdí, tak z těch jako longů vyskakujou. Jenomže když vy jste tady v těchto místech, všude v těchto místech, měli tu iniciační shortovou aktivitu, tak z logiky věci je ta pravděpodobnost spíše taková, že těch 500 shortů, které se tady prodali a tady ten trh opustili, takže na těchto místech budou ti iniciační prodejci čekat se svými pasivními ordry, aby se znova doplnili. A ten trh spíše udělá tohle, než tohle. Jo, samozřejmě, že občas se to stává, někdy se ten trh jako otáčí, ale ta pravděpodobnost v případě jako responsivního, jako responsivní absorpce, jo, je nastavena proti vám. Protože velmi často se vám stává, znáte to zase všichni z praxe, známe to všichni jsme si tím prošli, že vy někde vstoupíte short, potom prostě tu pozici opustíte a ve chvíli, kdy ji opustíte, kdy vás to vykopne na stop lossu nebo ji prostě zavřete, protože už na to nemáte nervy, tak ten trh jde vaším směrem. Ale to je přesně ono. Jo, protože se snažíte jít vždycky jako hlavou proti zdi, nebo ne vždycky, ale ta snaha jako hledat spíše místo té otočky, než naskakovat do pohybu, je z nějakého záhadného důvodu spíše jako přirozeností jako většiných lidí. Protože právě to rčení už to padá dlouho, už se to teď otočí, je něco, co je v nás nějakým způsobem jako hrozně hluboce zakořeněné. Jo. Takže to je ten důvod, proč je to vždycky mnohem rizikovější. Jo. A je to vždycky nastavené proti nám. Takže vy, když máte countertrendovou absorpci a chcete jít long, tak je to prostě rizikový vstup, protože vy nemůžete vědět, jaký účel tam ty limity mají. Těch možností je spousta, jak jsme si řekli. Ale jestliže máte absorpci po iniciační aktivitě, jo, tak zatím stojí úplně jako jasná myšlenka. Když někdo iniciuje pohyb, velké prachy iniciují pohyb, dochází ke strukturálnímu breakoutu a pak na těch místech máme absorpci, tak v podstatě už to ani nemůže být jasnější. Jo. Samozřejmě, že vždycky se může stát, že přijde do hry ještě někdo větší. Proto používáme stop lossy. Jo, to je jasný. Ale velmi často a velmi přesně se dá vstoupit v podstatě skoro na tyk,
když vy podle order flow vidíte, že jsou všechny ty longy už jakoby venku, že jsou všichni prostě prodejci jako vyčerpaní, a když se ta situace nezmění, samozřejmě někdy změní, tak vy jste schopni stoupit skoro na tyk přesně jako na tom trhu. Jo, to všechno vám order flow říká. Samozřejmě, že právě proto, že kdykoliv do toho trhu může vstoupit nová likvidita, která těma trhama zamíchá znova a pošle je třeba z jasného trendu do rotace, jo, tak to jsou věci, proč musíme používat ty stopy, protože i když všechno perfektně přečtete, i když si všechno perfektně načasujete, tak tu prostě pořád máte riziko toho, že do toho trhu toupí někdo prostě s většíma prachama nebo někdo, kdo trošičku udá jiný ten směr. A to už je věc, kterou vy v životě nikdy nemůžete ovlivnit. Jo, ale je zatím úplně jasná myšlenka. Takže u toho iniciačního pohybu, respektive, u toho responsivního pohybu, u té absorpci v tom counter trendu, jo, si musím samozřejmě klást otázky, jestli jako jsem schopný jako rozpoznat jako blbé prachy od chytrých prachů. Jo, protože rozpoznání blbých a chytrých prachů potom nutně vede k tomu, že budete schopni jako se v tom trhu zorientovat a řeknete si, ten pohyb bude jako pokračovat, jako ten trh se nebude otáčet. Jo, protože pokud jsou to jako chytré prachy v tom shortu, jo, pokud tady v tomhletom místě na té absorpci, i když vidíte, že se tu jako absorbuje a že ten trh dělá pullback, jo, tak samozřejmě vy jste schopni poznat, jestli jsou to chytré nebo blbé prachy. A podle toho vy jako v podstatě poznáte, nebo máte právě tu edge, jestli ten trh jako udělá tohle, anebo udělá tohle. Jo. To je zásadní věc, jo. A to jsou všechno samozřejmě věci, které bez jako order flow jako nemáte jako vůbec šanci poznat, jo. Prostě na svíčkách to prostě jako není možné, jo. No a samozřejmě, jak poznat chytré blbé prachy, to je domácí úkol na vás, zkuste nad tím popřemýšlet a jestli vás něco napadne, tak mi to klidně napište do komentářů. Takže tohle je dneska vlastně k dnešnímu videu skoro všechno. Já jsem vám chtěl ukázat ten zásadní rozdíl mezi iniciační aktivitou a responsivní pasivní aktivitou. A ukázat, že ty klasická tvrzení toho, že velcí hráči vstupují pouze za limity, je samozřejmě blbost, protože nové pohyby jsou vždycky iniciovány novýma prachama, novou likviditou, která prostě přijde na ten trh. Nikdy nemůže nový trend vzniknout pouze z toho, že jsou někde absorbováni kupci. Jo, ten trh prostě bude přecházet do nějaké rotace, to znamená neustále shorty se budou rvát, OK, budou tam jako limity, jo, ale pokud do toho trhu nepřijde nějaký iniciační kupec, to znamená třeba longář, tak ten trh prostě nenastartuje ten longový trend. Protože vždycky ty shorty, které se chytají do těch absorpcí, tak pouze opustí ty své shortové pozice, to má za následek trošičku to, že ta cena se zvedne, jenomže tam velmi často právě číhají ty pasivní objednávky těch iniciačních prodejců. A to je vlastně ten důvod, proč se vlastně lidi jako hrozně často chytají tady do tohohle, že jo. Trh jde dolů, jo, a už za předpokladu, že máte order flow, jo, a teďka tu vidíte absorpci, tak si řeknete, jo, jdeme long. A ten trh, tady ti, co jsou absorbováni, jo, tak OK, tady to opustí a tady jsou všichni ti shortaři z tohohle venku. Ale tady na těch místech už číhají ti iniciační prodejci, ale už s pasivníma objednávkama. Takže se absolutně všechno vykoupí a ta cena udělá tohle. Jo. A jde níže. Jo. A pak zase přijdou noví prodejci, jo, a v podstatě neustále pořád dokola se to jako opakuje. A právě ty pasivní absorpce, které vy vždycky na těch lows tady jako vidíte, tak častokrát jako zapříčinují to, že člověk jako není ochoten zavřít tu ztrátovou pozici. Jo, že vy tady dáte long
a vidíte absorpci a řeknete si, jo, to je jasný, jako jo, a teď najednou prostě ten trh přijde a jde níže, jo. Protože za prvý, buď to ti prodejci tady ty své pozice opustí, což je vlastně pro vás, když chcete ten jako trade držet a nechcete si připustit tu ztrátu, lepší varianta, jo. Protože jestliže tady v tomhletom místě vstoupí, dejme tomu 500 jako longu, respektive shortu, jo. A teďka se těch 500 shortů vlastně v úvozovkách, když se budou chtít zavřít, tak to je 500 longů, 500 market buy, jenomže oni tady budou absorbovány. A když budou absorbovány a ty shorty a ty longy dojdou, tak kam ten trh půjde? No velmi, velmi razantně tímhletím směrem. Jo. A pokud ty vlastně ti longaři, to ještě přijdou noví longaři po cestě, jo, to znamená, nejsou to jenom ty zavřený shorty, ale ještě přijdou jako noví longaři, kteří budou mít logicky ty stopy pod tou swingovou low, tak to je přesně ten modus operandi toho, kde vy jste velmi jako přesně schopni vědět, jako kdy bude docházet k výplachu. Jo, protože ve chvíli, kdy máte ten scénář toho, že trh padá někam, jo, a teďka se pomaličku zvedá, a vy vidíte, že těch longů je v podstatě stejně jako těch shortů, ale ten trh udělal jenom mikrokorekci, no tak to je jako potenciální výplachová akce, protože všechny tyhle ty longy, pokud jsou to blbý prachy, tak budou mít tady stop loss. A co se stane, že jo? Když tady máte 500 longů a v podstatě na těch 500 longů má tady jako stop lossy, no tak a moc, jo. A to jsou přesně ty výplachové situace, kdy vlastně, ano, trh je svým způsobem náhodné prostředí, jo. To, jestli ten trh jako udělá obrovský výplach, tak vlastně ono to stojí a padá na tom, kolik se v nějakém shortovém trendu, v shortovém pohybu, po nějakém strukturálním breakoutu najde pitomců, kteří půjdou proti tomu silnému iniciačnímu pohybu jako proti. Jo, protože když tady proti půjde jako 100 kontraktů, tak těch 100 kontraktů nebude mít takovou jako sílu pohnout s tím trhem, i když potom vyletí na jednom místě z toho trhu, jo. A když jich tam bude 1000, jo, no tak těch 1000 kontraktů, pokud jsou to blbé prachy, no tak už ten výplachový potenciál má. A to jsou právě ty věci, kde vy vlastně, ano, trhy jsou náhodné prostředí, protože nikdy nevíte, co se stane, který kupec přijde a který jako prodejce přijde. Ale díky volumu a order flow jste schopni ty situace číst a díky tomu, že vy jste schopni v reálném čase číst, tak prostě vidíte ty situace, které se na tom trhu dějí. A byť absolutně vůbec nevíte, jestli ti kupci přijdou nebo nepřijdou, tak jste schopni reagovat, když přijdou. A čím více hloupých peněz přijde do toho trhu při nějakém strukturálním breakoutu do countertrendu, tím silnější ten pohyb bude v tom původním iniciačním pohybu. Já doufám, že to bylo trošku srozumitelné, dneska je to trošku kratší, dal jsem si s těma diagramama trošičku práci, protože točím i nějaké jako více edukační materiály pro nějaké lidi, kteří o ně projevili zájem, takže to, co jste tady dneska viděli, tak bude součástí nějakého mojeho interního vzdělání, které jako nebudu nabízet veřejně, ale bude dostupné, takže pokud se ti video líbilo, tak rozhodně budu rád za komentář, za like a za jakoukoliv interakci pod videem.
Tak se měj, díky za zhlídnutí a někdy u dalšího videa. Čau.